Potom by se museli rok skrývat. A pokud by byli odhaleni, museli by odejít na dalších 12 let. I tentokrát pándovci prohráli a žili tedy 12 let v lese a jeden rok se skrývali. Tehdy Arjuna získal Utaru. Když byli pándovci ještě doma, Dhritarashtra jim dal otrávený dort, ale i tehdy se zachránili. A potom Purushada Darshanat potkali Lidojeda, démona, který se jmenoval Hidimba Rakshasa. Ale Bhima s ním bojoval a zabil ho. Manasa Deha Geha Yo Kichumora Arpilun Tuya Pade Nanda Kishora. Můj drahý pane, vše, co mohu považovat za své vlastní, odevzdávám tobě. A co vlastně všechno vlastním? Mám toto tělo a mysl, malý dům a svou ženu a děti. Ale vše, co mám, odevzdávám tobě. To je úplné odevzdání se. Slovo Anandavarga vyjadřuje, že Krishna je stále stejně mocný. Je to opak slova pavarga, které označuje cestu hmotného utrpení. Slovo pavarga se podle sanskritské mluvnice skládá z písmen pa, pa, ba, ba a ma. Když tedy použijeme slovo pavarga v souvislosti s hmotným utrpením, můžeme jeho význam chápat ze slov začínajících těmito 5 písmeny. Je čajva, sattvika, bava, rajasas, tamasas, čaje. Mata eveti tan vidi, natva aham tešu temahi. Všechny stavy bytí, ať už v kvalitě dobra, vášně či nevědomosti, jsou projevem mé energie. Jsem vše, aniž na něčem závisím. Nejsem podřízen kvalitám hmotné přírody, neboť jsou ve mně. Někdo by se Krishny mohl zeptat. Říkáš, že jsi zvuk, voda, světlo, vůně, semeno, síla a káma, touha. Znamená to, že existuješ pouze v kvalitě dobra? V hmotném světě existuje kvalita dobra, vášně a nevědomosti. Krishna se popisuje jako to, co je dobré. Například manželský sex podle náboženských zásad. Ale co ostatní kvality? V nich Krishna není? Krishna odpovídá, že všechno v hmotném světě se děje působením 3 kvalit hmotné přírody. Vše, co vidíme, je kombinací dobra, vášně a nevědomosti. A ve všech případech jsou tyto 3 stavy mým projevem. Jelikož je tvoří Krishna, spočívají v Krishnovi. Ale on není v nich, protože Krishna samotný je transcendentální 3 kvalitám. V jiném smyslu i špatné a zlé věci, projevy nevědomosti, jsou také Krishna. Používá-li je Krishna. Jak to? Například člověk řídící elektrárnu vyrábí elektrickou energii. Doma je vnímáme v podobě chladu v ledničkách nebo jako teplo v elektrických kamnech. Ale v elektrárně není elektřina ani studená, ani horká. Pro živou bytost se tyto projevy liší, ale pro Krishnu nikoliv. Proto Krishna někdy jedná jakoby ve vášni či v nevědomosti, ale ve skutečnosti pro něho neexistuje nic než Krishna. Stejně jako pro pracovníka v elektrárně je elektrická energie jednoduše elektrickou energií a ničím jiným. Nerozlišuje studenou elektřinu či teplou elektřinu.
Všechno je Kršnův výtvor. Vedanta sutra potvrzuje. A tato Brahma či Jnasa, Janmadi a Sia Yataha. Všechno vychází z nejvyšší absolutní pravdy. To, co živá bytost považuje za špatné či dobré, je takové pouze pro ni, protože je podmíněná. Ale jelikož Kršna není podmíněný, neexistují pro něho duality jako dobro a zlo. Kvůli našemu podmínění trpíme dualitami, ale pro Kršnu je všechno dokonalé.